V rámci projektu Jeden za všechny, všichni za stůl si děti minulý rok vyzkoušeli zábavnou formou prvky ze stolního tenisu. Díky Saska olympijskému víceboji na vybrané základní školy dokonce zavítala pingpongová show. Jedna taková přijela i na základní školu Karolíny Světlé do Havířova. A právě díky loňské návštěvě zde pro děti vznikl pingpongový kroužek. Tento kroužek je vlastně o seznámení se hrou stolní tenis, takže děcka veškeré základy o tomto sportu se dozví, držení pálky, do kolika se počítá, jak se mění podání, a doplňujeme to i formou zábavných her nebo různých cvičení, aby zlepšili i obratnost a pohyb. Kroužek pro kluky a holky z prvního stupně vede paralympijský vítěz ze Sydney Ivan Karabec, který letos pojede už na své šesté hry. Dětem tak může předávat své bohaté zkušenosti nejen z pingpongového prostředí. Trenér je luxusní hráč, byl i na olympiádě a hodně nás toho naučí.